Zdravím vás z druhého dne, je právě sobota 12 hodin, což znamená, že v tuto chvíli probíhá rozprava jezdců před betlama. Tam nejsem, tam úplně jako nepotřebuji nic vidět. A ta důležitá věc je, že od půl jedný se jedou tréninky, který budu natáčet a natočím vám to se zvukem i s nějakýma slow-motionem, abyste se to mohli pořádně užít. No a v tréninkách i samotných batlech uvidíme Michala Reichata, který tady byl na 32. místě a pojede hnedka první battle s Jamesem Deanem, který vyhrál. Takže tohle bude jako, myslím, velice náročný battle pro Michala, protože porazit Deana to je skoro jako, to se rovná zázraku. Ale určitě to bude fajn a je dobrý, že aspoň může jet. No a samotný betly teda začnou jít až v půl pátý a potom to finále těchto 16 asi v půl devátý až někam do 11 do večera. Takže to budou dneska noční betly a to myslím, že taky bude fajn. Pokusím se vám přinést maximum a doufám, že se vám to bude líbit. Takže pokud se vám to líbí, samozřejmě nezapomeňte dát potom like dolů a napsat i do komentářů, protože v tomhletom vedru je to fakt mega dřina tady stát a nechat se pražit celý sluníčko a lítá gum a bordel a prach. Masakr. No nic, už nebudu dlouho tady kecat, povídat a pustím vám rovnou to, co se tady bude dít. Takže pojďme na to, pojďme si užít hezký záběry z tréninku. When it all to říkáte? Celá mazec, ne? Jako jo, no takhle, když kolem vás lítají, tak to je fakt něco. A ostatně i z těch tribun to stojí za to, takže pak, když tohle to chcete vidět, tak Driftmasters je fakt to nejlepší, co v Evropě se dá potkat. A vidět, je to ještě v nějaký relativně dojezdový vzdálenosti. Český fakt, že jsem tady zatím žádný nepotkal, ale myslím si, že tady určitě nějaký jsou. 6 hodin odpoledne, už pomalu končí tréninky a do betlů zbývá zhruba tak hodinka. No a Michal aktuálně řeší problém s elektrikou, kdy mu nejde plevové čerpadlo, takže to bude nějaká drobnost, aby mohl jet a účastnit si toho betlu s Jamesem Deanem, takže uvidíme, držte palce. Tak je za mnou vidět, asi slyšet, Michala právě vyráží na betly, nevím teda, jestli to úplně opravený, ale snad podle zvuku, no nevím, no, úplně to nevypadá, takže budeme řešit palce, jdeme se na to podívat teda, jak to celý dopadne tohle, máme zhruba na to 7 minut. No a tady už vidíme Jamese, on se taky oblíká a nasadí si Hanse na lomičku a jde se na to.
vrcholových týdnů a nejde a tím pádem je dneska rozhodnuto a postupuje James Dean a Michal hodně odpadává. I neody se tady stávají a to je hnedka druhý battle vlastně, který se jede a ten, kdo vedl, tak to napravil těch betonů a samozřejmě Pavel teda to napravil do něj, takže je věc jako nepříjemná, on to ukáže, jak to vlastně vypadá zblízka. A to nechcete bourat. To možná zostat čestně komusuněte. No já si právě užít závod na divácký tribuny, protože je to na dalším výhledu, to je fakt zaprt, takže konečně se můžu tak jednou jako divák. Musím říct, že úplně čumím, kolik lidí tady je, jsou tribuny, jsou ty tak krytá, nebo co je tady jakoby u je toho kruháče, úplně narvaná druhá, kde se ti smíčko, tam ještě pár míst je, ale myslím si, že večer bude kompletní full house. Fakt neuvěřitelný, kolik lidí se na tady to přišlo. Mazec. I po raz kolejny młodość kontra doświadczenie, mistrz Formula Team 2017 kontra w tej chwili już 15-letni Conor Shanahan od minuty. Šené Herman dneska 15. narozeně, takže a to je asi za 3 minuty, no. Takže to je jako velký mazec a to je skutečně asi jediný člověk, kluk, který mohl Dina porazit, protože se zjí fakt dobře. Takže normálně neuvěřitelně se stalo, že ten rekord by vyhrál. Skutečně se dělo hodně velký aplaus. Mazec. My to balíme. Já vám děkuji, že jste to viděli celý jasem. Já musím říct, že jsem nikdy neviděl nic ani trochu podobného. Vidíte, konečně jen vyhrál, protože James Dean. Závod naprosto neskutečný, takže to je fakt top, co se dá vidět. A rozhodně to mohu jenom a jenom doporučit, takže masakr. Tak jo, děkuji vám ještě jednou. Napište do komentářů, komentář, jak se vám to líbilo. My se uvidíme příště.